Takže já vás vítám u dalšího dílu z Farming Simulator 19 ze Slovenské vesnice. A máme tady ten očekávaný díl, kdy budu něco dělat s cukrovou řepou. Takže já si tady už překlikám. Ono se to správně má dělat úplně jinak, než to teďka dělá. Co jsem tam zaměstnance? Já jsem si správně měl dozadu vzít ten vykopávač, nebo jak to mám říct, ten máme vlastně tady, řepná technologie, tady, no kde to máme, tady je řepná technologie a já jsem si tohle měl dopředu dát a dozadu jsem si měl zapřáhnout tohle, jo, je to takhle, když si to dělám všechno dozadu, je to trošku nadlouho, ale mě to vůbec nevadí, protože já vám to tady takhle jako prostříhám. Já už jsem něco začal za kamerou, jsou tam nějaký nedostatky, že to nedodělalo, že vlastně jak to vždycky poskočilo, tak se to nějakým způsobem zvedlo, má to nedostatky tady tenhle zrovna, jak to mám říct, tady ten stroj, tady na tohle a dělám to takhle postupně, protože si myslím, že je to asi lepší, kdybyste někdo to chtěl hodně odrbat, tak si pustíte, tohle si dáte dopředu a tady ten, jak jsem říkal, si dáte dozadu, jo, a takhle by se to asi mělo dělat vždycky, že to patří k sobě, jo, dělal to i syneček 11 a já to dělám asi trošičku složitějc, ale nevadí. Snad mě znáte, že vždycky si všechno musím udělat nějak delší nebo horší a navíc času, tak je to s dřevem, tak je to se vším. To už jsem prostě a to nevadí. Takže já vám, abych to neobkecával moc, aby jsme se posunuli k tomu, co jsem chtěl. My ještě budeme muset koupit nějaký tahače, což já jsem si stáhl nějaký tahač. Ptal jsem si, buď to tady si koupíme takového malého mana a k tomu si koupíme vlečku, která je vlastně tenhle mod, je jako by to máme vlastně tady tu vlečku, že? Stál jsem si to a kde pak ju máme, toto není ono, kde pak ju mám, tady ju mám, tohle je myslím ona, jo to je ona a tady tuhle, že vlastně dohromady máme kolem 50, tam to má 12,5 a toto má 31,5, no, takže i tak je to docela dost. Ale taky jsem si stáhl tady jiný, trošku delší, a že bychom si za 3000 nebo kolik to stojí, 2040 pronajmuli. A tady jsem stáhl i tahač, tady tenhle, že bychom si vzali maza, tady trošku. A že bychom to zkusili takhle, že za 6000 bychom si to vypůjčili, pokud by se nám to líbilo, tak bychom si to nechali, barva rávku, bychom si upravili, dali bychom si to, my jsme do toho Fenditu, že? Takže barva rávku takovou, hlavní barvu, my jsme dali asi taky takovou, zelenou, já jsem mu dal světle, jo, máme tmavou, no nějakou takovou bychom si dali. Jakože do našeho stylu, co máme rádi. A po čase bychom koupili táč, protože ten budeme brzy potřebovat, vozíme štěpku, vozíme ji pořád a tady ty malý auta, ty už nám nestačí a je lepší vzít tady ohle auto, naložit tam 50 000, odvíz to, naložit to po druhý a odvíz to, že nemusím jezdit nebo něco v manažeru dělat a dávat tam cesty, programovat to, teď ještě to nefunguje, ten cosplay a tak se furt s tím mrcasit. Proto je nejlogičtější pořídit tohle, aby jsme tam naložili co nejvíc toho a odvezli. Jo? Takže to si za chvilku uděláme, proto přijedeme, nebo můžeme si to dovíst. Já mám takový návrh. Vyzkoušíme ten první, ten man, a vyzkoušíme ten druhý. Když tak mi to do komentářů napište, já vyzkouším prvně ten tahač a tu vlečku, protože se mi zdá jako nejvíc kapacitní, abych nemusel jezdit furt, tak půjdu prvně od toho nejvyššího, ne od toho nejnižšího, jak už jsem zvyklý, ale od toho nejnižšího. Takže to si v tomto díle vyzkoušíme, naložíme, samozřejmě dáme to do našeho sila, aby jsme to tam uskladnili, a potom ho zasadíme po druhý a můžeme vyzkoušet ten man. Ale podle mě si myslím, že zůstaneme u toho tahaču, ale je to možná úplně nejlepší, co můžeme udělat. No a pak už zase jedeme, že si uděláme sugar a potom si budeme jet to, co jsme chtěli, ale musíme tady tu cukrovou řepu začít pěstovat. Tak, já se vám za chviličku ozvu, až to bude hotový, takže zatím já nevím, jestli vám to mám zrychlit, anebo mám to prostě střihnout, až to bude hotový. Já vám to asi víceméně prostřihnu, až to bude hotový, a budu pokračovat dál, takže zatím se mějte a budeme pokračovat. Takže já jsem se portl semka, kde si vezmu teda, kde jsem si to trošku zkomplikoval, že jsem si to nevzal oboje, jak už jsem zmiňoval, tak si vezmeme tady tenhle stroj. No. Vezmeme si tento stroj. Takhle. Takhle si ho pěkně vytáhneme. A rovnou si vezmeme i ten nákladák. Ten, co jsem říkal, zatím si ho teda jenom půjčíme. Tahač. A já jsem říkal, že si vezmeme tady tenhle. A design, já si ho asi vydezím tady takhle, to budeme mít, ne? Základné. To je nějaké ruské nastavení motoru. Pořídíme tam trošku silnější. Já to tady klidně nastavení kol. No, tak to jsou teda jako kola Kamaz. Tady tyhle si tam dáme a dáme pronajmout a počkat barvu jsme zapomněli si dát tu, co jsme chtěli, tu Fenditovou, tady tuhle a tuhle, ne? To je jedno, dáme si ho takhle pronajmout za 5000, protože to bude potřeba. A teďka jdeme na ty vlečky a to jsem říkal, že vezmu tady tu podlouhlou. Barva, sakryš, barvu nemůžu si zvolit. No nevadí, vezmeme ho. V té modré to taky půjde, ne? Takže jdeme si takovou tu. A to mám všechno vevnitř. To se tam zmístilo. Takže takhle. Tamhle to nabereme a jedeme. Já asi to tady ten kamion dám tady takhle polomí, jak je takhle a pojedu tady s traktorem a jedeme. Já to tady takhle zadělám a jedeme. Podíváme se, jestli to jede. Ploumice, narazím, to je pěkný, to jste nikdo neviděl. To se mi nestává a takhle si to dotáhneme na tu farmu A já vám pustím zase let's play, protože by to zase trvalo procent i evakuovaným objektem. Jakým objektem? Ježišmarja, to je Maďar. Se trošku vrátíme. To on to nedokáže vytočit, jo? Mě chcete říct. Tak jo. Příště nepojedu tak blbě, stupidně. A příště budu brát na něho ohledy. Když je tak neschopný, jde můj pracovník. Tak ukáž. A jo, když tam musel narazit. To ještě zdemoluju, než to dotáhnu. Ale vypadá to jako komedii, jako zelený. Tak, tam to je červený, to je modrý. Oh, vypadá jak nějaký komedoš. Tak jo, F. Můžeme, dokončit se to, ježíš, proč jsem si zase rozložil světla. Proč si to furt rožínám? Ale mohli by do těch farmingů přidat ještě, že kapacita baterie, že by se musela dobíjet. Jedeš, kámo? Pojď. Jedeš? Tak pojď, prosím tě. No, nějak se táhne, tak snad nás dojede. Tady je zákon schválnosti číslo 1. Auta. Jasně, naražil mě, takový pracovník, už není lidi. To je úžasný. Já to musím taky nabourat. To je úplně... No a tady máme zrovna to, co jsem, o čem jsem mluvil. Takže já musím zastavit ji. Vylézt a odblokovat ho do prkna, proč jsem nejel prvně tím traktorem, potom toto nedovez. Hej kámo, musíš... A já jsem úplně blokovaný. Ne, nejsem. Tak. Máme takový pokus číslo. A nevím kolik. Zablokovaný objektem, ale kterým? Ty jsi to se nějak úplně zblázila zase. Na to nemám nervy. Pojedem. To takhle pustíme. Musím tam dát teďka follow me. To bude fungovat. Tak co kámo, pojedeš? Ne, furt je byl nějakým objektem. To nějak podělalo ze spolumy. No, super, tak to asi nepůjde, tak já ten trak tady takhle odstavím. A budu se pro něj muset vrátit. Nic se neděje. Když to nefunguje, tak to nefunguje. No nic, ale tohle vám natáčet nebudu, jak si to tam vezu. Kurně, já mám ten traktor docela pokažený. Když ho měl opravit, tak si to uděláme, opravu uděláme tady přes garáž. Tady to máme, vlastně ne položky, tady ten a dáme to opravit. Opraví si to na místě a je to v pohodě, nebo mělo by to být v pohodě, relativně v pořádku. Takže jsem si to krásně takhle opravil, mělo by to fungovat, nevím, jestli to bylo díky té opravě, že prostě ten follow mi nefungoval, ale já to vezmu přes tuď. Já s tím zkusím semka, já to tady zaparkuju, nebo zastavím, a zkusím přes tu follow mi tady přes, že jsem odjel prostě od místa té nehody, kde se stala, tak to asi pořád blokuje, nebo že jsem to měl poškozený. Musím takhle dojet. nic neslibuju, ale mělo by to jít. Nebo respektive chtěl bych, aby to šlo, abych nemusel jezdit na dvakrát, to nějak dopravit. Ale já už vám to nebudu asi, jak to tam dopravu natáčet, já jenom jsem chtěl ukázat, že tady tenhle bych si koupil, když tak mě to, jak jsem už zmiňoval, napište v komentářu. Jo, blokovaný objektem, takže furt to nefunguje, dobrý. Tak, tím se nedá nic dělat a jedeme to takhle postupně. Takže já si to tam dopravím a já se vám zase ozvu, ale možná už vám pustím ten timelapse, nebudu vám pouštět, jak tam jedu, a ještě vám něco řeknu, že jsem přichystal ještě další díl z farmingu a budete mít celkem dost. Máme dost málo času na to vydávání. Já doufám, že ten stream nějak opravím, nebo to OBS. Já zkusím přeinstalovat, jestli se nezpamatuje, jestli to nebude fungovat. Zkusím reinstalovat a uvidím. Ale potřebuji nějaký kontakt, do s ním stejný problém. Že to, jak vydali to aktualizaci, tak se to celkem pohnojilo. To vám musím říct. Ale už by se to mělo nějak spravit. No. A nebo fakt, jak jsem říkal, že budu muset koupit nebo platit ročně z nějakých streamovacích programů, o které se starají. A není zadarmo prostě. No. Ale to bychom museli taky z toho, bychom se z toho YouTubeka mít nějaký ty kačky, aspoň jak ten streamovací program se zaplatí a pak není problém jako se vším. To je prostě problém s tím, že to dávám všechno ze svýho a ne, že by mě to úplně vadilo, ale říkám, že prostě je potřeba. Tady tohle, toto nejsou, toto jsou jenom ty. Já ten traktor asi rovnou pustím, já nevím, jestli bych potřeboval, nebo budu potřebovat to závaží tam. A já to rovnou pustím, co to dělá. A dojdu si pro ten a pak vám asi pustím ten timelapse. Takže já to tady rovnou pustím, myslím, že tam nebude mít nějaký problém. Tady takhle. Nemá problém. To zvyklý, sbírá to. Je to trošku menší, ale prostě nedá se nic dělat. Jo, tady ho mám, hnedka jsem si přepl, já tam dojedu. Nebudu vám ukazovat, jak to dělám, to nechávám dělat pracovníky a budu jezdit tady tímhle. Budu si to dávat do sila, nevím, jestli to tam půjde, ale mělo by jít. Musíme si udělat nějakou zásobu a hlavně, kolik z toho budeme mít, to mě hlavně zajímá. Tak, jedeme, ukáž, jak to máme pěkně. No, vypadá to divně, ale není to špatný. Ježíš, to má už zase, to už je pomalu splný, tyjo. To ani nezačalo pořádně. Já jsem nic jiného nepouštěl mimo. Ha, plný zásobník, dobrý. A teď jestli to tam dosáhne, tak se ještě koukneme, jestli to tam dosáhne. Bude taky docela točo, jestli ne. Kde seš, kámo? To do půlky, že? No, do půlky dojel. A jestli to vůbec pobere tu skramou. Tak to. Jo. Tak to pěkně vyložíme. Kapacitu má jenom 6000, ještě se nedal ani ten pás a už to musím plnit, takže to je, toho budeme mít celkem asi. Ale to já si tady takhle udělám Hej, kámo, tam jedeš. Teď si tady udělal ještě screen. Takhle. Po jeden. Mám tady screen, krásný. Ježišmarja, tak to jsem nechtěl odjet s týma kamionem. Já budu takhle jezdit chviličku, aby nebyl plný. Nebo respektive on stejně bude kvůli mě čekat, takže bude lepší, když to budu dávat hned do toho sila. Aby tolik nečekal. Stejně jsem zase udělal, musím uhnout. To je dlouhé jak špageta. No, tak se odtoč, brácho. A já ještě s ním pojedu jeden pás a pak vám pustím ten panlet. No, to teď to má zase z druhé strany, že? Hm? To má z druhé strany, tyjo. Budu ti zavazet. A budu ti to takhle vykládat, kámo. Taková týmová spolupráce ve farmingu. Takhle budu muset jezdit celou dobu s tím tahačem a takhle postupně vykládat, jinak bude furt plný. Budeme mít toho mít asi celkem jako hodně, jestli to silo bude stačit, jo. Takže to už bude faktory, už budeme muset asi spustit, jestli bude pomalá, tak to bude mít fakt moře tady tohohle. Vemte si, že jenom tady ty dva malý pásy mě dají celkem, nevím kolik mě dají, ale už mám 16 tisíc za 1,5 takových malého pásu. To máte docela dardu toho. Takže já vím, že já si furt dělám nějaký ty zásoby, to mě jako nemusíte třeba do komentu psát. Já prostě jinak to hrát neumím, jako. Já chci mít všeho moc a potom nestíhám jako to. Jak s těma stromama, potom to nestíhám potom kácet, no. No nic, já to nebudu obkecávat. Jdeme do konce. A já pustím ten timelapse a to máte. Tak. 20 tisíc. Ještě nedojel. Kolik bude ve finále? Kolik bude ve finishu? Tak, kolik to udělá tady tahle věcička. Kolik uděláš, kamarádko? Kolik uděláme? No, nějakých 21,5 za dva taky ježdím, to vypadí zase takhle, jo. No, tam tak, takhle by to asi nešlo. A potom z druhé strany to vypadí, no ty vždy jsi ale ryb, ale. No nic, já vám pustím ten timelapse, jde si timelapse a zatím čau. Get money, motherfucker. Get money, motherfucker. Get money. Let's get money, motherfucker. Get money, motherfucker. Get money. Money. Takže po dlouhým nebo delší době, co jsem to tady trošku dělal, samozřejmě tohle video natáčím tak na třikrát, na tři části, každou část v jiný den, protože je to fakt jako dost náročný a měl jsem trošku problém. Já jsem vám mezi tohleto hodil ještě nějaký menší timelapse, nebude nějak moc extra dlouhý tohle video, protože to furt dokola, že prostě cukrová řepa, takhle, a už to video chci dokončit a vydat vám ho, takže vám ukážu, kde vznikl jaký problém. Prvně, jestli si můžete všimnout, už se trošku pletu, že jsem vyměnil tam ten starý, tam ten tahač, co jsem chtěl, ten kamaz, nebo co to bylo, to si můžu kouknout. A měl menší problém tady, maz. A měl menší problém tím, že strašně bugoval, takže až někdo bude chtít tady to maz asi stáhnout, tak nedoporučuju. Co se týče té řepy, v tom timelapsu mě vznikl problém, protože jsem nevěděl, kam to dát. Nevěděl jsem, kam to skladovat. Tak jsem dokoupil tady tohle. Měl jsem to vedle ceníku. Budu tam muset couvat, takže jsem tento prostor využil spíše na tyhle dvě budovy. Tato budova má kapacitu až 500 000, což je pro mě asi málo. Vemte si, že z takové trošky, takového kousku, 191 000. Jo? A to nemluvím o tom, kolik toho ještě, jak to velký pole prostě jsem udělal. Prostě jsem měl velký oči a zasadil jsem to zase, to bych nebyl já. No, tak jsem dokoupil tohle. A vyměnil jsem ten tahač. Ještě pro informaci, kdybyste náhodou přemýšleli, proč jsem tam různě nějakýma nákladákama jezdil a vyměňoval a takové ty další věci. Já si tady najedu tak trošku normálně, seriózně, jak kamionák. Takže jako takovýhle kus a 200 000, takže já bych klidně s klidem řekl, že my tady vyděláme, že toho cukru bude mít tam kolem 1 milionu, což je celkem dost, a takhle dost jsem toho vůbec nepotřeboval. Takže příště použijeme i to menší pole, který koupím, který můžu koupit mimochodem už teď, a koupíme ho a v dalším díle si ukážeme, kolik vydělává Heineken firma celkem, když je plná, když to budete odvážet. Já vám ty videa teďka budu trošku víc sázet z toho farmingu, jinak se budu snažit tak co třetí den vydat video, tak nějak, aby mě to časově vycházelo. A nevím, co bych vám ještě mohl říct, já si tohle dodělám za kamerou, protože vám to nebudu dávat do timelapsu, stačilo jenom kousek. Vím, že vlastně potřebuji se trošku sunout a vím, že budu mít přes 500 000, takže potřebuju už i tu Sugar Factory postavit, to až v dalším díle. Takže já se s váma loučím, doufám, že se vám video líbilo a že se budete těšit na další díl z farmingu ode mě. Určitě budu pokračovat, určitě tahle série neumřela, nebo není daná pryč. Takže pokud jsi poprvé na mém kanále a líbí se ti moje tvorba, ať už z farmingu, nebo crossout, nebo jiné hry, zanech odběr a zvoneček, ať jinou teče další video. A pokud mě chceš nějak podpořit, stačí obyčejný like a komentář, co je třeba špatně, nebo nějak mi prostě pomoct. A já se s váma už fakticky loučím a mějte se a čau.